Pojďte si se mnou rozbalit můj balíček ze Sheinu. Takže jako první mi přišly tyhle šaty, na ty jsem fakt zvědavá, jsou celé třpitivé. Jako druhé mi přišly tyhle boty, taky opět třpitivé, takže jsem zvědavá. Jako třetí přišel tenhle obal, který doufám, že bude sedět na mobil. Potom přišly tyhle třpitivé kalhoty, ty jsem zvědavá, jestli budou sedět v pase. A jako poslední balíček, který mi nešel vytáhnout, ano, přišly tyhle šaty, které budu muset nejspíš vyžehlit, ale uvidíme. Takže tady už mám na sobě první šaty, sedí skvěle, přítel říkal, že to vypadá jako pyžamo, ale mně se to líbí. Jako druhé jsou tyhle kalhoty, které v pase teda sedí, takže jsem překvapivě ráda. Šaty budu muset vyžehlit, ale jsou dobré. Výstřih samozřejmě a mašlička vzadu. A poslední trblietkavé boty.